je kousek. Pojď, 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 pojď. Pojď. Pomalinku. Klidku. Super. Výborný, už tam budeš. Super. Výborně. Super. Výborně. Klídku. Super. Už tam budeš. Výborně. Super. Výborně. Paráda. Šikula. Super. Výborně. Pěkná práce. A pojď, pojď, pojď. Výborně. Výborně. Super. Pojď, pojď, pojď. Super! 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 Bojuj! Výborně! Ještě si vylez kousek. Odpočí si, Dané, jo? Se ti tam neseknou nohy. Super, pojď, pojď, pojď. To už dáš jak prd, pojď. Nohy za čárou, jo? Výborně. A pojď, teď to do toho. A pojď, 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 pojď. Jo, pojď. Procházce do toho kopce. Dále, pomůž si ruka.